Přátelé, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu ze hry Life is Strange. Oh my god. What is happening now? V minulém díle se nám podařilo se dostat do Frankova karavanu a tam získat další vodítka, které nám pomůžou při hledání Rachel. Max právě teďka v ruce drží fotku, která se nějak zvláštně hýbe. A my teda zjistíme, co se vlastně děje. Podržte klávesy AD a levé tlačítko myši. Nebo pravé tlačítko myši, dokud nenajdete to správné místo. Třeba takhle. Tak, už se nám to ostří. Someday Dad will get one of them newfangled computers. I hope the flash didn't scare you, Max. This is a keeper. Not until I see it first. You know the rules, Dad. Max, tell him. Tady máme mladou Chloe. Hey, you look totally pale. Are you okay? A mladou yeah. Max. I just... Yeah, I'm fine. Okay, Chloe. Give me the thumbs up or thumbs down. Well... No, jak to tak vypadá? What is this? William is here. And Chloe is just a kid. Am I that? Přesně tak. A to jenom za pomocí fotky. I'm 18 years old inside my 13-year-old self. How? We. I volunteered to break the eggs. Do you remember how many eggs? Mom said it depends. I love William like he was in my own family. I won't let him die today. Chloe is just so damn happy. Tady máme Williama. And this is the last time unless I change it. Což je Chloe táta, což byl Chloe táta, dokud se nestala ta nehoda, při které umřel. A s Chloe se stala ta neohrožená rebelka. Co bychom mohli udělat? Někdo zvoní. Hello. Hey, honey. Just making a fabulous. A tady to je. We're all going to work at the two whales. Právě volá what? Choice. Oh, I didn't know you had to get the. Jestli nevyzvedne. No. Now I'll have an excuse to get a to bude právě ten problém, protože právě při tomhle. I have to stop William. Při téhle cestě, kdy William jel Joyce vyzvednout, tak se stala ta nehoda. You'll be grateful for that someday. Shit, where are my keys? Jo, takže hledáš klíče, jo? You mean your college fund? Keys, please. Kdeže je ta sklenice? Prosím pěkně. Aha. You can't hide from me forever. No tak to ne. To v žádném případě. Careful, Max. William can totally see. Jo, jo, takže já ještě počkám chviličku. Takže. Vezmeme je. You mean your college fund? Keys, please. Tak. Květináč, schovat klíče? No tak dobře, schováme je tam, tam se asi těžko bude dívat, že ano. Shit, where are those keys? No, tam nejsou, tam ne. You're bankrupting me. To si děláš legraci. On má ten. I knew this thing would come in handy.
Tož to jo. Tak to jsem nevěděl, že bude až takhle připravený. And no Chloe and Max wine tasting session. Dad. Don't blow it, because tonight your mother promised to make us a world famous salmon surprise with chocolate cake for dessert. Max, you'll be here too, right? She's never leaving me. That makes all of us. Ne, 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 ne. Ani náhodou. Tak. You'll be grateful for that someday. Shit, where are my keys? Právě máme ty klíče. Co jsem mohli? Jo, jasně, hodíme je za dveře. Tam těžko budou slyšet. Až je bude hledat tím svým pípákem. No, co jsem říkal. I know I had those keys right here. I know it. Forgot all about you, little buddy. Release the keys. Of course. Last time I ordered from Spy Guy Electronics. You can take the bus, right? The stop is right down the street. This I can do. Good call, Max. Oh yeah, the bus is great. It comes every 15 minutes and there'll be plenty of room for you and Joyce and groceries and it'll save the environment. You sold me already. I'm off to yonder bus stop. Joyce will love this. No, Williame, můžeš Max poděkovat. A Chloe, ty vlastně můžeš taky poděkovat, protože Max ti právě zachránila tátu. Všechno se to změnilo. Celá budoucnost. Chloe. Hello, are you even listening, Maxine? All my friends in LA told me that Oregon was Max. Be wet and cold every day. But never, like Maxine. I know. Sorry, Mad Max. You're not pissed at me, right? Takže Max se zase zpátky ocitla v přítomnosti. I think Max is high. She's acting like so weird. You cool, Max? Nobody listened when I said. A hned je na první pohled jasné, že změnila to, co předtím bylo úplně jinak. Vlastně všechno je jinak. Úplně všechno. Totálně. Zajímalo by mě, jestli Rachel je naživu. Nebo se taky v téhle budoucnosti, nebo respektuje přítomnosti, pohřešuje? Ne, to si děláš legraci, David je autobusák. Tak to jsem nečekal tohleto. Napadá mě, když takhle vlastně se změnila přítomnost nebo budoucnost, říkejme tomu, jak teďka chcete. Prostě změnilo se to, co potom přišlo, a to jenom díky tomu, že jsme zachránili Davidův život. Pardon, Williamův život. No ale teďka vlastně přemýšlím nad tím, že když jsme zachránili i Chloe toho osudného dne, kdy
kdy nebyla zastřelena, tak jak to bylo předtím, tak jsme taky vlastně těžce mohli změnit tu budoucnost. Aha, takže další problém, který se asi díky tomu, co Max udělala, se změnil. Tady je Clovin Dům. Vypadá to, že dost udržovaný. Tak aspoň doufám, že Chloe je šťastná. Max Caulfield. Taking a break after taking Seattle by storm, huh? We thought we'd never see you again after you left for the big city. No. I'd never do that to Chloe. Speaking of, I know she's been dying to see you. Hold on. Chloe! You have a visitor! Tak to je mazec. My jsme sice zachránili jeden život, ale zase jsme zničili něčí jiný. Přátelé, tohle je konec třetí epizody Teorie chaosu. Tady je krásná ukázka toho, že některé věci mají zůstat, jak jsou, a neměnit je. Protože někdy se může stát, že se stane ještě něco mnohem horšího. I když tady se bavíme o životech, což znamená, že sice jeden zachráníme, ale druhý zničíme. A teď si vybrat, že? Jestli teda zachránit a zničit, anebo nechat být tak, jak je. A ponechat všechno osudem. Přátelé, já vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa. A zase někdy příště. Třeba u dalšího dílu ze hry Life is Strange. Ahoj.